Ve dnech 16. a 17. května se v Úštěku konal druhý ročník veletrhu podnikání. Uspořádalo ho sdružení Tucan Help ve spolupráci s městem Úštěk a společností PCH. Akce měla pomoci místním podnikatelským subjektům s propagací a také lidem, kteří hledají práci. Prezentuje 6 podnikatelských subjektů, máme tady taky zástupce Czech Investu, kromě jiného jsou tady i zástupci stavební firmy, firmy počítačové, výroby svíčky, neziskového sektoru a třeba kosmetické firmy. Návštěvníci letošního veletrhu si užili i různorodý kulturní program. Bude tady imitátor, bude tady street dance, máme tady módní přehlídku připravenou, takže bude to zajímavější. A víte, co je to absolutní hlad, když se vám v zadku udělá hlučina, jo? Úštěcko momentálně bojuje s 20,5% nezaměstnaností a tak jsou podobné akce ve městě velmi vítané.